Mým dnešním hostem je DJka, která se na české scéně uvedla slovy miluji vás. Byla vůbec jednou z prvních, které si uvědomili, jak důležitá je komunikace DJ s publikem a dodnes u nás vlastně nemá konkurenci. Je také jako druhá vedená v žebříčku Dance Awards jako druhá nejpopulárnější česká DJka a lidé ji znají jako Lady Jane. Vítám tě u nás. Ahoj. Tak Lucko, prosím tě, říkám Lucko, protože ty seš Lucka, já už jsem tady se jednou pozastavil nad tím, Lady Jane, to je jasné, jak tohle to asi vzniklo jako DJ, ale spousta lidí si díky tomu myslí, že seš Jana, přitom seš Lucie, takže nechtěla si třeba si pojmenovat DJsky právě, aby to bylo podobné jako tvé jméno, třeba Luka? Přemýšlela jsem nad tím, že bych tam chtěla nějak zakomponovat to svoje jméno, když jsme ho vymýšleli tehda, ale pak mi přišlo docela vtipný být jako v soukromí inkognito, mít svoje jméno, svoji identitu a pak vlastně v práci nebo v koníčku a v práci, protože je to spojený, mít trošku jinou přezdívku, abych byla prostě úplně někdo jiný. A není to známka nějaký schizofrenie nebo tak, to vůbec ne. Já už jsem to tady nakousl, tvoje komunikace s publikem je vyloženě pověstná a hlavně před tvým příchodem ze Švýcarska, kde jsi žila a potom si vlastně přišla na českou scénu, když si začala s tím publikem komunikovat tím svým stylem, bylo to hodně nezvyklé. Určitě. Tak jsem se chtěl zeptat, je to jako součástí té tvojí práce, jak ty říkáš, anebo to bylo automatický, nebo to je nějaká strategie, řekněme? No, já vzhledem k tomu, že jsem strašně moc, až řekla bych nikdy až příliš, emotivní člověk, a ačkoliv navenek třeba tak nevypadám, ale uvnitř je to taková maličká dušička kolikrát, tak já věci dávám najevo hodně pohybem, hodně toho jde ze mě. A když se to spojí s hudbou, tak já jsem schopná, a stalo se mi to i na party, že jsem hrála nějakou skladbu, kterou jsem na té party hrála poprvé a opravdu jsem musela zatlačit slzu, protože mě to takovým způsobem dostane, že když spojím ty emoce, party, vlastně lidi, úsměvy jejich a ta hudba, tak se ve mně děje něco, co je naprosto nepopsatelného a všecko to, co je ve mně, tak jde prostě ven skrze ty moje pohyby a tu komunikaci. Ty chodíš na party poměrně vyzývavě oblečená, míváš tyhle krásné boty, které určitě by dívky hodně nosily, protože by byly díky nim i vyšší, ale přece jenom jsou to takové poměrně svérázné boty. Řekni mi, je ta tvoje image sexuální dračice za gramofony cílená a baví tě to? Tak já bych to hlavně nenazvala vůbec jako sexuální dračice. Krátký sukínky, takovýhle vysoký boty, jo, tak síťovaný nějaký, bůh ví, co se tam nosí. Ne, tak sukínky tak většinou festivaly, že jo, já si myslím, že běžná věc, jinak většinou kalhoty a tak, ale já víceméně tyhle boty podobného druhu jsem nosila víceméně vždycky. A protože mě to bavilo, jak na party v soukromí, tak pod postupem času, vlastně když jsem začala dělat disjokejku, tak jsem začala vlastně nosit tyhle ty boty. A mě to vždycky jakoby dodávalo takovej pocit toho, že nějakého určitého jakoby soukromí, že prostě soukromí, když jsi byla takhle vysoko a no všichni tě viděli. Jako ne soukromí, já nevím, jak bych to řekla, že mám nějak pocit nějakého bezpečí, protože ačkoliv tohle vypadá třeba jemně, tak prostě tady ne, tady stop. Je to určitá taková asi vnitřní já, nějaká to taková, co ti dodává prostě nějakou tu sílu, protože se znáš a víš, jaký seš a jak jsem mluvila o těch emocích a o tom všem, tak určitě je to s tím spojený. Druhá věc, vždycky jsem říkala, že je to o tom, abych měla přehled, že jo? Abych spoza toho DJ pultu viděla, ale já jsem se vlastně s těma botama dneska přišla rozloučit a díky této příležitosti, tak už nebudou. A to je velice zásadní informace, ale my si na ní počkáme, teď je tady videoklip.
Vítejte zpátky ve Frisbee, jehož hostem je dnes Lady Jane a my jsme se před reklamou dozvěděli, že ty boty, které tady máme, a které jsou tady vystaveny a které patřily k Lady Jane, jsou tady vlastně s Luckou naposledy a že se s nimi loučí. Tak prosím tě, vysvětli nám to, co to znamená. Co tím chceš říct vlastně, Lucko? Chci tím říct, že já vlastně myslím si, že každý člověk má v životě nějaký mezník nebo nějaký bod, ke kterému dospěje. A stejně tak jako je to s hudbou a se vztahama a tak dále, tak si myslím, že je to i v jiných věcech, jako je třeba i móda. Ano, samozřejmě něco jiného nosím v 16, 25 a tak dále. Takže já jsem se rozhodla právě, že je docela už čas nějak za sebe změnit nějaké věci. Mám už nějakou konkrétní představu, ale ještě furt se to řeší, jak ta celková ta vizáž bude vypadat. Takže se to řeší. To zase řeší celý tým, který má za sebou. My a je řešíme. To prostě zase jako nějaký směr, který by měl DJku Lady Jane prostě reprezentovat v budoucnosti. Ano, samozřejmě, protože jak jsem řekla, není to jenom práce, je to i zábava a myslím si, že všechno se vším souvisí, kor vlastně, když člověk vystupuje před lidma. Takže ještě nebaví ty boty. Takže my je nepotřebujeme v podstatě. My je můžeme tady dát takhle schovat. V podstatě zatím je tam dej, já si je tam potom vyzvednu, ale když budou ještě nějaký třeba, neříkám, že když bude nějaká speciální akce, tak jsem schopná ještě vytáhnout, ale nechám je ve skříni. No a co teda bude následovat? Přibližně je to nástin toho, co tady dneska máš na sobě? Dneska jsem přišla naprosto na pohodu, normálně, takhle chodím normálně a myslím si, že takhle je to v pořádku. Co bude následovat, tak myslím si, že z holčičky vyjuchaný, vysmátý, už taky jsem se přerodila trošku v ženu, která už by trošku, protože i spousta lidí mi vlastně píše o rady a tak dále, o muzice, o skládání, tak si myslím, že už bych mohla se přerodit trošku v serióznější umělkyni, která vlastně není tam žádný sexuální podtext, nebo tak jako, že nejdřív sexuální dražice, pak třeba profesorka, to vůbec, ale spíš jako umělkyně. To mě vůbec nenapadlo, ale umělkyně. Dobře, tak. Pojďme tedy k tomu slovu umělkyně a k té produkci, kterou si tady tak mírně naťukla. Zajímá mě, ty skládáš vlastní muziku a už jsme se i mimo kamery bavili o tom, že vlastně je trošku zvláštní, jak to funguje ve světě, že je spousta DJů, kteří jsou vidět, a to vlastně včetně i těch českých, si nechávají vlastně muziku dělat buď od někoho na zakázku, anebo že to dělají s někým. Co ty si o tom myslíš? Tak já bych to řekla jednoduše, že je to každýho svědomí, jestli někdo má na to si koupit skladbu a pak ji odehrát a vydávat ji za svoji jeho věc, já bych to takhle nemohla. A myslím, že je to jenom otázka svědomí, přece jenom je to určitý podraz na ty lidi, kteří očekávají, že... Ano, a to je přesně ten důvod. A to není jenom o svědomí, si myslím. No, ale ty jsi to řekl úplně přesně, je to přesně ten důvod, že já bych neměla čistý svědomí před těma lidma, že jim nabízím něco a vydávám to za svoje. Já potřebuju, aby ten člověk, se kterým já se seznámím a máme pracovat na nějakém projektu, aby jsme nějakým způsobem byli na stejné vlně. Protože já nemůžu pracovat s člověkem, který, protože já s těma mašinama samozřejmě nepracuju. Protože vždycky si myslím, že když děláš producenta a DJ, tak nemůžeš dělat obojí dvojí práci na 100%. Takže ty můžeš být vždycky buď jenom jakoby trochu producent a hodně disc jockey, anebo hodně producent a trochu disc jockey. Nikdy nejde, to je jako kdyby si... A ty seš víc teda disc jockey? Já jsem hlavně disc jockey a to, že produkuju, tak potřebuju k tomu někoho, kdo se o ty softwarové věci zajímá, na zná ty programy. Na čí je to potom dílo vlastně ten výsledek, jako vás obou? Lady Jane. Nás Lady Jane. Takže Lady Jane není jedna osoba, není, ty, není. Ale... Prostě naprosto skupina ne. lidí, která se podílí na tom výstupu. Přesně tak, a to jsou jak producenti, tak lidi, kteří mi pomáhají s bookingem, prostě ty, co mi pomáhají s vizáží, prostě všichni okolo, co mají co dočinit s Lady Jane, já je počítám víceméně do toho týmu. Akorát někdo toho dělá víc, někdo míň.